A přicházejí medailistky. Tohle je Kateřina Dobešová z Prahy, která tvrdí o sobě, že před 7 lety měla o 14 kg víc než dnes. A tehdy si řekla dost. A od té doby pravidelně cvičí. A podívejte, jaký to jde k duhu. Nakonec skončila na tom 3. bronzovém stupínku s ziskem 262 bodů. Don Disco!